Žádné triky. To vůbec nemám rád. Cvakoděj! Co tady chceš? Něco pro tebe mám. Nechceš náhodou sluh? Umíš roubat brambory? Kašpárek a Pepa zmizeli. Hadrofousy hraje u konce. Loupežník Hadrofous. Znáte Boska, všechno zpraví. Znáte Boska, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Boska, všechno zpraví. Znáte Boska, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Boska, všechno zpraví. Znáte Boska, šikulu. Vláčky pana Moudrého. Dobré ráno, nesu vám poštu, pane Moudrý. Koukám, že jdu právě včas. Ano, odjíždím na každoroční setkání stavebních inspektorů. Požádali Bernarda, aby tam pronesl řeč, viď, drahý? Ano, přesně tak. A přišel nový časopis o vlacích. O, podívej, je tam dárek. Jak vypadám? Moc hezky, ale neměl bys už jít? O, páni, to je hodin. Zbohem. Bernarde, nezapomněl jsi na něco? Ne, myslím, že ne. Čepice. O, no jistě. To bych to vyvedl. Dojeď tam dobře, drahý. Zbohem. Je do vlaků celý pryč, viďte. To vám povím. Má dokonce celou vlakovou soupravu. Postavil si ji v jídelně. Neustále musím dávat pozor, abych s ní něco neudělala. Když jsem byl ještě kluk, můj strýček měl taky model železnice. Byla to nádhera. Po celé místnosti jen samé vláčky. Víte co, pane Jouzo? Právě jste mě přivedl na bezvadný nápad. Tak, Barto, právě volala paní Moudrá. Máme panu Moudrému postavit model železnice pro jeho vláčky u nich v kůlně. Ale jak se vejde železnice do tak malé kůlny? Nebudou to skutečné koleje, Julčo. Bude to jenom zmenšený model. Má to být pro něj veliké překvapení, takže si musíme pospíšit, abychom to stihli, než se večer vrátí. Dokážem ho překvapit? Jasně, dokážem! No, snad. Budu potřebovat Béďu a Maxe. Vy ostatní máte dnes volno. Paráda! Mám nápad, Rolíku. Zahrajem si na vláčky. Už se valím. Ahoj, všichni. Ahoj. Ahoj. Pa, pa. Já budu lokomotiva. Je to od vás všech moc hezké, že mi pomůžete Bernarda překvapit. Doufám, že se mu to bude líbit. Vždyť víte, jaký je to puntičkář? Nebojte se, bude nadšený. Ale nemáme moc času. Dáme se rychle do práce. Takže... nejprve uděláme plochu, asi takhle vysoko, a na té ploše kolem dokola povede trať. Prima, a já dojedu pro potřebný materiál. Dobře, Týno. Bořek je tím nadšený. To máte pravdu. Bavíte se tu dobře? Je to ta nejlepší hra, jakou jsme kdy hráli. Úplně nejlepší. Tak, potřebuju lepidlo, drátěné pletivo a hodně veliký kbelík. Na co, Týno? Musím udělat papírovou drť. Papírovou co? Papírovou drť. To se natrhá plno kousků novinového papíru a celé se to smíchá s lepidlem. Když to zatvrdne, dají se z toho vyrábět různé věci, třeba kopce do modelu železnice. Myslím, že Julča by tu drť dokázala udělat ve své míchačce. To je bezvadný nápad, Maxi. Thank you.
Přinesla jsem lokomotivu. Bezva. Víte, nesmím se k ní ani přiblížit. Tady je. Dostal ji, když byl ještě chlapec. No, vypadá starodávno. Pozor, paní moudrá. Přál bych si, abych byl jako skutečný vlak. Jak to myslíš, Béďo? Opravdické vlaky přece vozí lidi. To jo, ale my nemáme ty lidi v čem vozit. Václav může převážet různé věci ve valníku. No jasně. Zajedem se zeptat pana Okurky, jestli by nám nepůjčil Václavu valník. Jo, tak jedem. Teď jsem zničila celé překvapení. Žádný strach, paní moudrá. Bořek to spraví, veď Bořku. Je mi líto, ale tohle nedokážu. Dobře, vždyť přece můžeme najít nějaký obchod, kde takové vláčky prodávají. Podíváme se do telefonního seznamu. Výborně, díky, Týno. Tak tady ho máte. Hlavně mi na něj dávejte pozor. Haló, počkejte na mě. Vlak totiž potřebuje strojvůdce, vidíte, pane Okurko? To ano, Hugo, řekl bych, že ano. Tak si jeď. A nezapomeň mi přinést tu utěrku na nádobí zpátky, ty jeden strašáku. Strojvůdce Hugo, vždy k službám. Honem, zajedeme za Bořkem. Juhu! Tak, Hugo! Jejda. Omlouváme se všem za malé vlakové zpoždění. Způsobili to spadané listy na trati. Jedem. Bezva brzdy, rolíku. Víč? Ahoj, parto. Co tu děláte? Hrajeme si na vlaky. Já jsem lokomotiva. Hu, hu. A já jsem strojvůdce Hugo. Nechcete někam zavést? A víš, že ano, Hugo. Zpátky na dvorek, prosím. Potřebuju v dílně vyrobit několik domečků. Bosku, Bosku, podívejte se. Tady, Bernard si v časopise tu lokomotivu zakroužkoval. To znamená, že se mu líbila. To je výborné. Kde ji prodávají? Hračkářství na druhé straně města. My vás tam svezeme, paní moudrá. Budete naším prvním cestujícím. To je tak vzrušující, děkuji vám. Bim bam, ukončete nástup. Vlaková souprava právě odjíždí. Bim bam. Hu-hu. Je hezká. Plnou parou vpřed. Jejda, to je pan Moudrý. Rychle schovat. Zdravíčko. Hledám tu nějaké vrány. To je ale podivné. Rychle, rychle. Už je skoro za domem. Tady je ta nová lokomotiva, Bořku. Bezva, díky. Jen zkontroluju, jestli všechno funguje. To je úžasné. Moc krát vám děkuji. Jste moc šikovní. Hurá! Haló, jsem doma. Barbaro. Schovejte se. Kde pak jsi? Jsem v kůlně, drahý. Co tam, prosím tě, děláš? Překvapení. Propáníčka, no tohle... Podívejme, kopečky vyrobené z papírové drti, z tunely a hezoučkými kravičkami. Jsem opravdu dojatý. Tady se to spouští, pane Moudrý, a tohleto... Co to je? Moc se ti omlouvám, Bernarde. Měla jsem s tvojí starou lokomotivou malou nehodu a tak jsem Je překrásná. Právě takovou jsem měl už velmi dlouho vyhlédnutou. A určitě se ti líbí? Líbí? No... Je nádherná. Můžu? Poslušte si.
Tohle budeš nejspíš potřebovat, drahý. To je pravda. Podívejte se, no páni, a zrovna sem přijíždí rychlík.